Dámy a pánové, Vodafone mistrovství České republiky v počítačových hrách, konkrétně v Hearthstoneu, je konečně tady. Rok čekání po minulém mistrovství České republiky a konečně na Playzone.cz zase se tady scházíme my, Hearthstoneáci, my milovníci těch kartiček. A vedle mě kdo jiný než můj stálý kolega na Hearthstone, Vašek Findan Proser. Čau, Findane, jak se na to celý těšíš vlastně? Čau, Kany, ahoj diváci, vítám vás tady všechny na streamu. Těším se strašně moc, jsem rád, že i letos budeme čerpat přes všechny nepříznivé podmínky, co byly kolem covidu a tak, tak jsem rád, že Playzone se do toho pustil a i letos bude mistr České republiky v Hearthstoneu. Samozřejmě, děkujeme hnedka na začátek Playzone, ale Vodafonu. Čeká nás toho hodně, čeká nás totiž celý víkend hraní, čekají nás GSL skupiny do GSL skupin, potom samotný semifinále a samotný finále, kdy na konci neděle zhruba ve 22.00 se dozvíme to jméno nového mistra ČR v Hearthstoneu. Moc na to těším, hrajeme o 30 tisíc, což je docela pěkná částka pořád, ať už třeba minulé mečer měli trošičku větší price pool, tak myslím si, že uzná, že pořád se vyplatí takovýhle mečer. Určitě, taky na minulý mečer se člověk musel kvalifikovat celý rok. Letos de facto 4 hráči dostali pozvánku, k tomu se ještě dostaneme, ale další 12 se kvalifikoval během 10 Night Cupů, který se hráli každý večer ve čtvrtek. Jednou se myslím hrál dokonce v neděli, takže bylo mnohem kratší kvalifikační perioda, tím pádem je i menší price pool, takže to dává smysl. Jak jsi říkal, my za sebou máme 10 kvalifikací, 10 kvalifikací, kterých se účastnilo hnedka v té první snad přes 140 hráčů, mám pocit, nějaký takový číslo tam bylo. Potom to samozřejmě klasicky ubývalo, ale ten zájem o mečer letos byl velký, zase hráčů je pořád hodně, takže určitě se vyplatí do budoucna to mečer tady mít. Tady máme už samotný seznam účastníků, kteří se na mečer probojovali. My tady máme 4 účastníky, kteří dostali letos invite. Za mě jednoznačně zaslouženě. Je tady Maty, Jarla, Faely a Enigma. Minulý mistři ČR, vlastně chybí tam ten rok 2017, což byl Scruffy, ale tady samozřejmě jsme se rozhodli nepozvat, jelikož byl neaktivním hráčem trošku, ať už okolo toho byly nějaké samozřejmě ty spekulace, jestli je to správně nebo ne, tak tyhle ty 4 hráči za nás byly aktuálně ty opravdu nejlepší na české scéně, proto jsme jim dali invite. Tak můžeš nám říct k té první 4 hned na začátek něco? Maty, Jarla, Faely a Enigma, velmi dobré týmy. Suba, jo, je opravdu nutné tyto hráče představovat. Tak ano, Maty, samozřejmě stálice české scény, hraje od bety. Dokonce byli na prvních Landcraftech, vyhrál mistrovství České republiky, vyhrál Red Bull Meo, účastnil se všech možných prelimek, Masters Tourů a jeho úspěchy jsou opravdu extrémní. Musím teda dodat jednu věc. Předevčírem, pokud se nepletu, tak přestoupil do týmu Esuba. Potom, co se tým Dynamo Eklot rozpadl, tak Maty, aby někoho reprezentoval na mečer, tak rychle přistoupil do ESU. By to stejné platí pro Milana, kterému se dostaneme později. Dále je tady Jarla, vícemistr světa z minulého roku. Přesně, jak říkáš. Neuvěřitelný úspěch. Mistr ČR 2000. Český velmistr, vlastně jediný. Je to jediný český grandmaster, přesně tak. A reprezentuje tým Zero Zero Nation, poměrně nový tým, já se ještě pamatuju, nebo pro něj nový tým samozřejmě, já se ještě pamatuju minulý rok z Nordavindu. A dále tam máme 2 hráče z týmu Entropic, Faely, Enigma, to jsou ty nejmladší mistři České republiky. A respektive Enigma je tady dokonce nejmladší hráč a Faely je nejstarší. A když nepočítám Bliskoněna tady, tak tady vidíme, že tyto 2 hráči se připravují spolu a očekávám od nich velké úspěchy. Já představím ještě samotné ty hráče, teď už v rychlosti, ty, co se dostali v kvalifikace. Máme tady rozpis jednotlivých těch, co se dostali. Úplně celou kvalifikaci dokázal vyhrát Naruto 21, který budoval v každé z 10 kvalifikací, takže velký respekt tomuto hráči, který se spíše orientoval teďka poslední dobou na TFT, ale pořád na Hearthstone, jak říká náš milý Power, nezlomil hůl, myslím, že to říkal. Takže pojďme vzpomenout i na tu legendu už české Hearthstoneové scény. Poté tady máme Zukise, který vlastně minulý rok s námi mohl komentovat. Ještě se dostaneme taky rovnou tady k naší druhé komentátorské dvojici, kterými jsou Pandaple a Skerry, který právě Zukise vystřídal. A uvidíme, jak moc bude fandit i svým týmovým kolegům, jako je Faely nebo Enigma. Poté tady máme Tuninga, takový vlastně černý kůň celého toho mečera, ale Panda sám říkal, když jsme teďka měli spolu Playzone podcast k tomuhle mečera, takže Tuningovi hodně věří právě. Tak uvidíme, jak moc se s tím popere. Potom Norvis, který tvrdí o celém mečer, že na tom je herně mnohem líp, tak uvidíme, jestli ostatní hráče opravdu přečí. Benko,
Davidek, oba z týmu Gifted Urage, Milan, právě ten z dvojice hráčů vedle Matyho, který přestoupil teď před 2 dny do eSuby, takže uvidíme, jak moc bude bojovat, a kapitán Boucen Hou z toho 3. koše. 4. koš, úplně ten poslední, ty hráči, kteří se nakonec do top 16 probojovali jen tak, trošku s uzřenými ušima, a uši tady hnedka je. Mlčer, kvalifikace 156 bodů, Inae, Aichy, Jožo z týmu, chtěl jsem říct z týmu Slovenska, ale je to tým Gravity, samozřejmě slovenský hráč. Je to jeden ze 3 slovenských hráčů, takže už reprezentuje svoji zemi. Majster Inae a Bliskonian, reprezentant týmu Narcis, a vlastně taky zástupce našeho milého komentátora Pandy, tak uvidíme, jak se podaří i tomuhle týmu letos zabojovat, respektive tomuhle jedinému reprezentantovi tohohle týmu. Takže Mlčer letos nabité za mě. Ty hráči tady jsou skvělí, ale přesto se tady zastavme a pojďme si povědět vlastně, kdo ti tady nejvíc chybí. Kdo mi tady chybí, tak první jméno, co mi napadlo, je třetí člen týmu Entropic, a to je Jobsat. Hráč, který má dlouhodobě extrémně dobré výkony, kvalifikuje se na víceméně všechny Masters Tury, připravuje se s Phylim, s Enigmou, tak to je opravdu hráč, který mi tady chybí. Dále Krajda, jediný hráč z týmu eSuba, ještě vlastně Power, pokud tam vůbec ještě je, já upřímně nevím. Myslím, že jo, dokonce dokázal získat 40 bodů, mám pocit, jednu z těch prvních kvalifikací, nakonec však asi... Dobře. A nedostal. Tak jeden ze dvou hráčů z eSuby, kteří se nedostali, Krajda a Power. Tam mě napadá Jamex, druhý hráč z týmu Inside Games, který po boku Norvise to bohužel nezvládl. A kdo ještě? Třeba... Rybka Pipka, to je hráč, na kterýho se hodně zapomínalo v našich predikcích. Ten mi tady teda ohromně chybí, protože to je hráč, který má i velký charisma. Hodně právě fanoušků, kteří ho milovali. I přesto, že Hearthstone už nebyl na takový výši, tak pořád on měl vždycky mnoho diváků. Měl třeba okolo 100 až 150 diváků, a to třeba jenom na arénu. Jo. To by Panda třeba byl rád i za 10 diváků na arénu. Ale bohužel i tenhle hráč se nezasnažil moc. A druhá věc je taky, že tyto hráči, jak už se tolik nevěnují Hearthstone, tak na to nemají tolik času, a proto ty full-time záležitosti asi jsou důležitější, nebo škola. Tak. Rybka má asi už jiné zájmy, má práci, má přítelkyni, takže předpokládám, že na Hearthstone úplně nebyl čas, a hol se rozhodl, že tento rok se ani nepodívá ty kvalifikace, protože pokud vím, tak je vůbec ani nehrál, takže třeba ho uvidíme příští rok, já upřímně doufám, že ano, protože to by byl opravdu velkolepý comeback. My se pojďme podívat, co nás právě teď čeká, co je před námi, který ten zápas, kterým započneme. Já jenom dopovím, že nás čeká GSL skupina hnedka na začátek, a my jsme vybrali zápas Maty versus Bliskonian. Maty tedy reprezentant týmu eSuba, teďka čerstvý, a Bliskonian, kterého dokázal pod svá křídla dostat právě Pandaple. Je to tedy skupina A, první GSL skupina. My tady máme 4 GSL skupiny, z kterých postoupí do zítřejšího, nebo do zítřejšího. Ještě dnes budeme sledovat i tu druhou fázi, takže do 2 dalších GSL skupin, a z této osmičky poté postoupí top 4 do semifinále. Tady máme celou tu skupinu Maty, Bliskonian, Zukis, Davidek, tak ten šlágr toho kola je jasný, skupina byla jednoznačně rozlosová, Maty versus Bliskonian. No, já se na ten zápas extrémně moc těším. Já už jsem ti to tady říkal vlastně předtím, že to bude velká paráda, ale rovnou ti nechám slovo, protože tady máme samotné bany a piky, takže můžeš k tomu něco říct. Tak vidíme na straně obou hráčů, že mají Otega a Demonhuntera, bohužel, ale v akci neuvidíme, jelikož oba hráči se rozhodli, že ho zabanují. Dále oba hráči mají Garotrogonu, což je balíček, který je teďka asi ten nejčastější, co potkáte na ledru, a je na tomto turnaji nejzastoupenější. Musím tedy říct, že meta je strašně krásně rozmanitá, protože ten nejzastoupenější balíček má jenom 9 situací, kde se vyskytuje, což je super. Na minulém večeru jsme měli 2 balíčky, které tady byly, myslím, 14krát nebo 15krát dokonce, takže to bylo strašný. Tentokrát máme mnohem větší rozmanitost, taky díky tomu, že nedávno vyšel nový miniset. Další balíčky, tam už se hráči neschodují. Bliskonian hraje trochu agresivněji s Facehunterem a s tím Handlockem, nebo já bych tomu spíš říkal prostě Quest Warlock, jelikož Handlock byl o něčem úplně jiným. Ale je to balíček, který se rychle prolíže, aby spustil karty, jako je Bristleback nebo Baron Scavenger, plní ten quest do toho, a proti kontrol balíčku má jistotu výhry přes Thamsina, a proti agresivnějším balíčku může vyhrát například přes strašně moc toho healingu, co má i pomocí třeba Nathrezimu a Thamsin Roam. Na druhé straně Maty hraje Alignment, Survival Druida, nebo jaké hybrid druid se tomu dá říkat. Balíček, který tady myslím hrají 3 hráči, a poslední balíček je Pirate Warrior, kterého jsem teda já hodně zkoušel na ledru, jelikož mě fascinoval a má hodně nových karet z toho Dead Mindsetu. Mně se teda ten deck moc nelíbil,
ale věřím, že Maty to má natestované určitě mnohem víc než já a uvidíme, jaký s tím bude výsledky. Tak děkujeme za expertízu samotných balíčků. Jak říkám, já jsem to úplně nedokončil, ale když už vidím i samotný hráče na obrazovkách, tak se o to těším ještě víc. Dokonce Maty navštívil Gaming House eSuby, jestli se nepletu, nebo vypadá to tak, že tam jsou další počítače, předpokládám, že to není úplně u něj doma tohle. Já si myslím, že tady to je u eSuby, já si myslím, asi jsem tam určitě. I dokonce byl, asi určitě. Když jsem ještě byl v eSubě. No a Honzík, ten je furt ve svém pokojičku samozřejmě, my jsme měli minulý rok zakázáno mu říkat Honzík, letos to máme povoleno. Protože tady máme naštěstí i jeho přímého manažera, takže můžeme mu říkat. Má tam nějakou pěknou vosičku plyšovou za sebou a tak dále a tak dále. Ne, samozřejmě Honza je zase o rok starší. Já bych se tady zastavil u tohohle hráče. Určitě jsme se dívali a v minulých mečerech měli možnost, asi pamatuju třeba mečer 2019, který jsme měli možnost komentovat právě ještě z Brna, než přišel covid. Tak Honza byl takový hodně moc rychlej, vždycky hrával, strašně moc odehrával ty karty a možná i myslím tam tenkrát jeden lítl, jestli se nepletu, a ta rychlost mu právě ubírala trošičku na té kvalitě, tak myslím, že letos se zase posunul. On vypadá furt stejně teda, mně přijde, že na věk je stejný. Že... No on v obličeji vypadá pořád stejně, ale když jsem ho viděl na Top Gaming Lance, tak on opravdu hodně vyrostl. A je to docela čahoun, musím říct. Já se ještě pamatuju 2 roky zpátky z Reloadu, kde tehdy BMoval Parduba a porazil ho tím, že zahrál Soulfire až pak Leeroye a bylo to pár napadá a on se teda trefil na tu druhou kartu a zabil ho a pak tam běhal po Reloadu a smál se, což byl opravdu pro mě jeden z nejlepších zážitků pro mě v Hearthstoneu. A i když jsme v našem dotazníku pro hráče měli otázku nejvíc fan vzpomínka na Hearthstone na české scéně, tak myslím, že dokonce 3 nebo 2 hráči tam právě tuhle vzpomínku napsali, takže jsem rád, že nejsem jedinej. Blízko na ně je opravdu šprýmař a už teda vyrostl, ale pořád je tam ten duch a to zapálení, který má. Já teda musím říct, že mi hodně překvapilo, když jsem četl jeho představení, že on hraje tuhle hru od Hearthstone už od 8 let. To jsem úplně říkal, jak tomu tehdy mohl rozumět, když to je všechno v angličtině, ale hádám, že mu pomáhali jeho bratři. A my už jdem do hry. Je to tady. Milí Hearthstoneoví karbaníci, přátelé, nebo jen všichni, co jste se podívali, přišli podívat na Playzone.cz, je to tady Vodafone mistrovství ČR v počítačových hrách právě začíná a hrou Hearthstone. Já ještě doplním jenom to, že se možná divíte, že se nehrají jiné hry, tak letos je MČR opravdu rozese to do několika víkendů a končí až v prosinci samotným PUBG, takže máte možnost to sledovat. Kdybyste náhodou chtěli přijet do Brna, tak lístky už jsou v prodeji. No ale my pojďme na Hearthstone, Maty versus Blizzconian, Maty za tým eSuba a Blizzconian za tým Narcis. Je to tady, Findane, je to tvoje hnedka představení těch samotných balíčků a co nás tady čeká a spíš, kdo je favoritem, i když máme tady Mirror. No, máme tady Mirror, takže favoritem je ten, kdo si to líp lízne a zároveň kdo taky lépe zahraje samozřejmě. Maty začal hodně svižně, rovnou tam prepnul ten Shroud of Concealment, takže ten efekt z té karty nevyužil a to není nutný obecně. Často je v tomto balíčku ta karta používaná jako Arcane Intellect. Tady Neofightka do tempa hodně znemožní Blizzconianovi spoustu playů. Hádám, že odpoví zbraní, anebo svojí kult Neofightkou, aby zároveň Maty nemohl hrát další Shroud, nebo třeba Schwindle a předtím to aktivoval nějakým kombem, takže... No ale tady v to kolo hnedka vidíme jasnou play. To, co já třeba nesnáším právě kvůli tomu Drogonu, přijde Octobot nejspíš velmi pravděpodobně a ten dostane jeden damage, bude zlevněno. Takové rozhodnutí tady není, možná mě tadyhle... Ne, tady určitě nemůže přijít trade. Octobot. Tady musíš zlevňovat až ty důležité karty, jako třeba Field Contact nebo Garrot. Ten deck nijak nespěchá, takže Maty to hraje trpělivě. Zároveň ten damage, co tady dal do face to cool Neofightkou, by neměl být zas tak relevantní v tomto matchupu, jelikož ten deck dokáže dělat OTKčko, ale jsou tam nějaké thresholdy životů, kde pod které když ta Roguna dostane, tak už najednou umírá třeba jenom na jednoho spell damageáka, nebo jenom na pár těch garotů z balíčku, těch bleedů, takže pak ani nemusí dojít pro jíznutí celého balíčku a může se Maty třeba, nebo Blizzconian samozřejmě rozhodnout pro riskantnější play a udělat to kombo dřív. Rychlá secret. Pasáž je tady velmi rychle a Blizzcon bude moc tady zahrát většinu té ruky. Vantívka, no. Výběr. To nás chtěl říct, že bych vzal Netherwind portál určitě. OK, ten tam je.
a jelikož Potion of Illusion nedělá vůbec nic v tomto balíčku, teoreticky byste si to mohli udělat na Field Contact, ale za stálek času jako nemáte. A ten random 4 se určitě bude hodit, ta Secret Passage de facto teďka líznula 3 karty, které byly rovnou zahrány. Takže pro lajky, diváky, kteří třeba úplně neví, jak přesně tento balíček funguje, tak já to vysvětlím, vy se snažíte co nejrychleji prolízat skrz celý balíček, abyste poté mohli udělat kombo, přestože si naházíte 2 spell damage na nějakého miniona, často to bývá Octobot, protože ten má hodně životů, můžete na to dvakrát zahrát toho Ogmerchanta spell damageovýho a poté zahráte Garot, líznete si přes právě třeba toho Field Contacta, protože to často děláte v jednom kole, kde točíte strašně moc karet najednou, jelikož díky tomu Octobotovi všechno stojí třeba 0 nebo 1. A projíždete celým balíčkem, najdete všechny ty blídy a dáte oponentovi OTK. Ten balíček je schopný vyprodukovat 32 až 48 damage, záleží kolik spell damage máte, jestli ty Shadow Stepy použijete na ty Ogmerchanty, anebo ne. Po případě ještě spousta balíčků hraje Tradera, Guild Tradera za 4 many 3-4 spell damage plus 2. Mm-hmm. A hrají ho tady oba. On ten balíček vypadá velmi podobně u obou. Dokonce si říkám, jestli možná není stejný, ale rychle jsem to tady projížděl, nejspíš ne. No, vidíme zase ten klasický postoj nebo posed Bliskonena, kdy si dává ruce a vlastně si říká, tady takových možností, nebo spíš chybí mi ta jedna možnost ještě k tomu, abych to tady zahrál perfektně. Každopádně Honza tady má spoustu možností, kýve hlavou, není si asi jistý teďka v tuhle chvíli, co přesně chce zahrát. Je tam Kult Neophyte, nebo ta karta, o které jsme se teďka hodně bavili, která prolízává vlastně celým tím deckem, a to je Field Contact. Za 3 many, potom co hrajete Battlecry nebo combo kartu, tak vás prolízne, což je strašně důležité od této Rugny. Ruguna nemá vůbec žádný problém v poslední době se prolízávat, stejně jako dřív. Možná tady bude takové trošičku... Neúplně rozjeté kolo, prostě Netherwind portál a vantívka. Já bych to... Penflinger na ruku. Zahrá stejně, zbavujete se karet z ruky, které nejsou úplně nějak ultra užitečné, ale zároveň dostáváte se do tempa a najednou... na těch životech už jsem říkal, že to jim nezáleží, ale kdyby třeba byl Maty na 15 životech, tak už to nějakou roli hrát může. Jelikož by Bliskonen mohl jít rychleji do toho riskantního komba. Zároveň tam je Cold Neophyte, což je de facto karta, která zpomalí Matyho o jedno kolo, když to zahraje tu správnou chvíli, Bliskonian. A no, uvidíme, jak tady Maty odpoví. On hraje tady Field Contact a nedivil bych se, kdyby přišel Plunderer. A no, ideálně by si teďka Maty tady líznul kartu z vršku, kterou by mohl rovnou zahrát s kombem. No. Myslím, že si to asi může dovolit, jelikož tam je ještě jeden Shadow Step, jeden Ogmerchant a v tomhle matchupu opravdu stačí těch 32 damage, jelikož ta Roguna nemá žádný způsob, jak získat armory. A nedivil bych se, kdyby tady přišel Shadow Step na Field Contacta. I přesto, že máte druhy na ruce, tak je to tady opravdu velmi klíčové. Máme chvíli času teďka, než Maty tady vybere tu správnou play, tady bude Shadow Step zpět na ruku, ta silná karta, o které jsme se už bavili, ale Netherwind portál je aktivní, tak jenom zmíním, že i vy můžete tady vyhrát, ne naši hráči, protože nám běží tady Vodafone Giga Quiz, kdy můžete soutěžit o službu na rok od Vodafonu, samozřejmě podle toho, jak bude dostupná ve vašem teritoriu nebo bydlišti, bych řekl. A druhé místo je dokonce 40 balíčků do Hearthstoneu, takže kdo teďka potřebuje doplnit trošku své stavy, třeba dlouho nehrál Hearthstone, tak tohle je ideální možnost. A třetí místo vyhrává 15 balíčků do Hearthstoneu, takže můžete soutěžit. Vždycky se vám objeví v chatu nějaká ta otázka. A předpokládám, že nějakým příkazem jako vyklíční kvote A nebo něco takového budete moci soutěžit. Takže chutí do toho a pojďme zpátky do hry, co se nám tady stalo zatím, Finne, ne? Bliskonen udělal velmi podobný play, jako udělal Maty v minulém kole, zahrál Field Contacta, líznul 2 karty přes Penflingera a Glacial Ogmerchanta. Dále si ten Field Contacta Shadow Stepnu, tím pádem Daško bude moci z další bomby. Maty ví, že tento bojíček vyžaduje hodně času a jediná možnost, co tady může hrát, je právě ten Field Contact do švindlu. A je tam něco z vrchu, co může hrát? Je tam ten Penflinger. Maty už se netvářil moc spokojně, já se mu tady nedivím, jelikož to v jednu chvíli vypadalo, že se nelíznul nic, co by mohl hrát s tím Field Contactem, a Cult Neophyte taky není úplně optimální, vy byste si ho nejraději nechali v tomto matchupu na kolo, kde máte strach, že už vás může Bliskon zabít. Proto tady hodí prep do Penflingera, aby se vrátil na ruku a bude doufat,
že najde třeba brain freeze, ze kterým by to mohl použít, nebo další švindl například. A nebo aspoň dalšího one cost miniona, kterého může dál protočit. Kdo tady udělí ten damage, samozřejmě bude chtít zabít tady Maty hnedka tu 1-2, což se mu nabízí teďka z vršku. Už se na to tváří trošičku lépe, jelikož Price Plunderer teďka vytraduje tu 3-3 a to je problematické čtení Hearthstoneových karet, přetrvává i po roce, ale tak na to už chce zvyklý. Já už jsem zvyklý na všechno karet, pojď. Je to hrozně těžký, my to úplně stížili Blizzardi teďka za poslední dobu. Dávaj, ty karty jsou mnohem složitější na vyslovení. Oni teda Blizzardi si to stížili poslední dobu i sami ve své firmě, takže jsem rád, že takové problémy já nemám. Každopádně tahle hra je pořád perfektní a jsem zase rád, že tady můžeme sledovat. Teďka na řadě Blizzconian, vidíme, že volí hnedka rychlé play, Brain Freeze teďka přichází do kontaktu, kde je pryč z boardu, konečně se ho zbavíme, ale toho prolizu už bylo dost a dost. No, trošičku lépe na tom a právě Blizzcon můžeš. No, já jsem cooldown fight. Důležitý. A Blizzcon už tady pomalu jestli setupuje. Já bych teďka poprosil, v tomhle meče bude opravdu hodně důležité sledovat, kolik mají karet v hráči v balíčku. Takže mohl bych tady poprosit režii, aby nám ukázal, kolik má Blizzconian karet v balíčku. Aby jsme věděli, jestli už může příští kolo dělat to kombo. Mají tam tedy 10, protože příští kolo si jednu lízne. A na ruce nemá field kontakta, což je docela velký problém. Druhého field kontakta samozřejmě, protože tento určitě umře. Když umře? Umře tento field kontakt, to je otázka, protože Matista může klidně rozhodnout zahrát jenom svého Octobota a Ogmerchanta prostě doufat, že neumře. Těch damage už tam je jenom na boardu 7. Je to hodně, no. A je tam ten, je tam na ruce ten Ogmerchant, je tam Garot. A když necháš naživu toho field kontakta, tak si myslím, že nemůžeš nikdy vyhrát, jelikož šance, že by Blizzcona neměl na ruce z 10 karet, tady možnosti, co s tím dělat, je opravdu nulová. Že já si myslím, dámy a pánové, že bude tady přijde ten Octobot do Ogmerchanta, dalšího Ogmerchanta, tohle by měl být vždycky lítl, jsem si tím skoro 100% jistý, že by tady měl Blizzcona vyhrát. On se samozřejmě všechno spočítá na manu, aby to neskazil, ale měl by tady být lethal, na první pohled. Takže uvidíme, jak to tady složí. Správně, ten Garot tam samozřejmě na ruce je. My tady máme 7 teda, ty jsi říkal několik spell damage, který tam je, může udělit dvou minionům tam, jak to vychází s manou. On samozřejmě ještě zlevní tadyhle. To musí být. Dá si spell damage a pomalu to tady složí. Tak přichází další Octobot, kterého bych řekl, že klidně může zahrát tady Honza. Toho se určitě bát nemusí. Pak tam bude moct hrát karty i dokonce jako ten Ignite, Garot. Už bude mu stačit líznout si jenom jeden bleed. Tady by to měl 100% lítlo, jak jsem říkal. Ale Blizzconian to určitě musí pořádně promyslet. Přichází Garot, přichází Ignite. Přijde Secret Passage, která pravděpodobně najde lítlo v Blizzconianci. Zapumpoval tou rukou a vypadá to, že to našel a vyhraje první hru na Vodafone mistrovství České republiky 2021. Je to tak, není možná prvním, protože je prvním na streamu, protože, jelikož už někteří hráči hrají o stream od té jedné hodiny, ale je to tak, máš vlastně pravdu. Blizzconian to dokázal spočítat kompletně a... Well played? Počkat, co to provedl? Počkat, aha. Tak my jsme on to nestihl zahrát? On to nestihl zahrát, on hrál moc pomalu a nestihl zahrát ten bleed, který tam byl v ruce za jednu manu deal 4. Aha. Tak Matis. Tak my jsme hnedka taky failnuli teda na začátku. No my jsme nefailnuli, my jsme jen failnul, ta hra byla vyhraná. Já jsem se tady koukal na tebe, vůbec jsem chvilku tu hru nesledoval, ale jak to si... Teď to vyhraje Maty, ne? Tohle kolo. To snad ne. To já si myslím, že tady má Maty lítl teda. Určitě. Jakože skoro 100% má tady Lethal, nebo ne skoro, určitě 100% má tady Maty Lethal. Přijde Guild Trader, Garot, Prolis, čau. No tak teďka na začátek tady máme velký smutek pro zástupce týmu. Narcis, Blizzconian tady nestihl.
tam zahrát ten jeden blíd. On to mohl hrát ale hlavně mnohem líp než tou pasáží, která mu opravdu zabrala hrozně času, protože ta animace trvá dlouho. On mohl normálně lízet přes karty, co měl v ruce, jako třeba ten Brain Freeze, ten Schwindl za nula. On mohl hrát normálně, vůbec nemusel takhle zbytečně riskovat, si myslím. Maty by tady měl ten Lethal tady asi najít. Jestli to stihnul zahrát, Maty, pro změnu. Maty kývá hlavu a vypadá, že to nestihl. To podle mě stihnul. Jako. Na co to tady koukáme? Je ne, to tam nebo ne? Ještě potřebuje jeden. Ještě potřebuje a je tam ale... On kýval jakoby na tu play blízko na... Jo, to byl strašný zához. Takže Maty se stává tím prvním, který na streamu vítězí první hru letošního Vodafone Mečer v počítačových hrách. Hearthstoneu samozřejmě. No a... Takže hned ten první zápas nám přináší tento příběh, kdy jsme se i o Honzíkovi teda bavili, že zkrátka to rychlé hraní mu občas škodilo, ale tady to bylo naopak pomalé. Naopak, no právě, kdyby to byl 13letý Honzík, tak si myslím, že to zahrát stihnul, ale Honza asi už začal trochu víc rozmýšlet, ale tady nebylo nad čem rozmýšlet. V té Garrotroguně je nejdůležitější část tohoto kombo, byste měli mít jakožto hráči na největším turnaji v Česku, byste měl mít nahraný dopředu a měli jste perfektně vědět, co máte dělat v jaký situaci, aby nemůžete si dovolit přemýšlet během toho playe, jelikož to už musíte mít nahraný automaticky, jelikož se vám pak přesně stane tohle, že vám dojde čas, to byl extrémní fail, to už si myslím, že budou muset se ostatní hráči snažit, aby to překonali tenhle fail, tenhle turnaj. No, tak to bylo hned na začátek velmi extrémní, tak uvidíme, co nám celé Mečero přinese. Těším se na to, jestli toho budeme sledovat více a více. Jenom připomínám, hrajeme sérii BO5 Last Hero Standings. Takže Finda, nemůžeš klidně vysvětlit zase našim divákům, že to miluješ, tak pojď. Já ti to nechám, ty se na mě směš, tak já ti to musím. Mně se líbilo, že jsi řekl Last Hero Standings, já jsem říkal, mám tě opravit nebo ne. Last Hero Standing. Jo, OK. Ale proto, jo, kdybys to neřekl, tak bych nic neřekl. No tak, tak teď musíš to představit už, no. Teď čekám, že tady přijdou dvě Demon Companiony. Ten Oktober je tady strašně nepříjemný, protože on bude čistit ty Wolpertingry. Takže bude kontest a zároveň zlevní ruku, takže tento matchup bych řekl, že je určitě favorizovaný pro Facehuntera, ale Maty má opravdu skvělou ruku. Co si o tom myslíš, Kany? To výborný, určitě jak říkáš, ale mně se líbí hrozně tohle, ale ten Octobot je taky strašně silný v tuhle tu chvíli, takže to je extrémní. Ten Octobot je brutální právě, no. Maty teda, připomeňme, že ztratil svoji Rogunu už. Mm-hmm. Ne, Bliskonel ztratil svůj Bliskonel. Ještě to nemáme updatelý v grafice, ale samozřejmě Bliskonel už nemá Rogunku. No, Maty teda ten Míša, ačkoliv se pro Bliskona může zdát, že není nic moc, tak já tady Matyvu docela problém, jelikož ten trade tady není moc hezký. Má tady dvě možnosti, můžeme zahrát Dagger, Hero Power prostě a Octobotem tradenout. Což mě se asi možná líbí nejvíc. Nebo může tradenout a dát Neofyta a Schwindle, jenomže to tam pak jsou free trady na stole. A možná to zbytečně takhle zahazujete. Může taky tradenout zahrát Shroud of Concealment, playu je tady hodně. Může zahrát dokonce pasáž. Do tradu zlevnit to a něco najít. OK, tak tenhle play vyžaduje hodně velký... No, a on to nestíhne zahrát zase, si myslím. Protože tam je strašně moc animací. Mm-hmm. A ty Shadows... Vypadá, že to možná stihne. No snad stihnu zahrát to Octobota, snad pro Matyho samozřejmě, protože jestli on nestih zahrát, tak je to docela problém. Asi on to stihnul, takže Maty má ty ručičky fakt rychlý a nahraný. No. Wow. Dokonce stihnu zahrát ten druhý Shadow Step, protože v tomhle matchupu nepotřebujete dávat více jak 32 damage. Hunter nemá jedinou možnost, jak udělat více jak 30 životů. A tohle byl parádní play, wow. A ruka k tomu ještě naplněná. Maty je tady hodně na koni. Zastavená ta agrese, kterou Honza potřebuje vytvářet. A pojďme na to, pojďme dál. Co Honza s tímhle může dělat? On tady nic moc nemůže. Ten Octobot je jasný. Ten zase zlevní tu ruku, už teda velmi rozsáhlou. Mm-hmm. Může se rozhodnout pro tu taktiku jít prostě do facey. Což není taky úplně optimální, no ale co jiného tady v tuhle tu chvíli? To... Mm-hmm. Je těžký. Guardian Augmerchant tady ukončuje ten setup toho boardu.
To je ani... Ale nic moc. Nebude tradovat do toho Octobota, protože už je jedno, jestli zlevní 8 nebo 9 kare, že jo? A no, Matej je tady v hodně dobrý situaci, bych řekl. Mě by teda zajímalo, co bylo v Discoveru z toho Vontifa, protože... no vlastně on z toho druhého Vontifa to nestihl zahrát, že jo? On se nestihl discovernout, protože určitě by jinak nevzal Rigged Fair Game, což je karta, která proti Faze Hunterovi snad nebude mít nikdy value, jakož ten Faze Hunter vám vždycky dá nějaký damage do kolo. Takže Rigged Fair Game není úplně dobrá karta v této situaci, ale to Maty mu určitě nevadí. Hlavně, že to stihnou všechno zahrát. Může tady dokonce přijít Field Contact za dva, který přišel z vrchu, takže paradoxně by se možná i tady vyplatilo Bliskonovi tady tradenout, ale tak to samozřejmě nebudeme tady hodnotit zpětně, to by bylo špatně. A přichází Price Plunder do perfektního tradu. A no. A tak tohle je třeba ten nejlepší objekt, co tady mohl přijít. Určitě přijde Wolpertinger z vršku, který to buffne. Musí přijít trade do field kontakta, všechno půjde do fasády. A Maty už je na 12 životech a měl by si pospíšit. Velmi, velmi důležitý top deck a opět to vidíme při Hearthstoneu, že tady rozhodují ty maličkosti. A už jsme chtěli tady Honzu trošku zatracovat, ale teď ta šance pořád je. Samozřejmě teď na tahu opět Maty s tou Rogunou, kde když má pouze 4 many, tak toho může hodně moc tady vyprodukovat. My vidíme, že už tam je například ten Penflinger, který tady pomůže v tom tradování. Přesně to Maty potvrzuje. A určitě se musí zbavit celého boardu, protože 12 životů, to už je nic. Další karta, ale která může tady hrát velkou roli, tak to je přesně ta, co má aktuálně teďka Honza na ruce. Trampling Rhino, který když zautočí a zabije miniona, tak ten zbylý damage, který jde přes, což tady může být teďka na Penflingerovi třeba 5-4, protože Rhino je 5-5, tak dá do fasády. Ale ano, ta jedna jednička tam zůstane, takže 4 můžou jít teďka do facey. Je to tak, Kany. Tady... Ale možná spíš teďka tady se rozhoduješ pro tu Hero Power, ne? A myslím, že úplně na to nemáš čas teda. Hlavně ten Facehunter už není tak lehký, jako byl dřív. Dřív ty Facehuntery končily Animal Companionu a Kill Commandem. Ani jedna z těch dvou karet už tedy není na standardu. Ale Facehuntery jsou teďka, dejme tomu, trošku pomalejší. Ale stop karty jako třeba Quickshot, které se vrátily do standardu. A Aimshot tam je ještě. Aimshot, teď jsem si nemohl vzpomenout to jméno, ještě že tady mám, Kany. Je to tak. A potom tam je ještě Piercing Shot, takže tyhle jo, ty... Piercing Shot, přesně, takže... No, je tam toho dost vlastně ještě pořád, no. Na to, jo, když... a ta Rogura se nemůže healovat, já si myslím, že Bliskonan vyhraje do dvou kol, takže Maty musí vyhrát do dvou kol tím pádem. Jednoduchá rovnice. Bliskonan tady během další dvou kol dá minimálně 4 damage. Aimed shot je lethal za 2 kola. Piercing shot je lethal za 2 kola. Další Rhino by třeba nebyl vůbec špatný. Quick shot by byl skvělej. Takže a je tam ten cool neophyte, který další kolo zabrání tomu kombu od Matyho. Takže si myslím, že by tuhle tu hru... Bude to ještě teda těsný, může to dopadnout jakoliv, taky si Bliskonan vůbec ten damage líznout nemusí, že jo? No a hlavně na druhé straně, když se bavíš celou dobu o ruce Bliskonana, tak na druhé straně je pořád ten Fireball a Garot, takže minimálně 8 damage z ruky Matyho, který by teda už potřeboval v tohle kolo si to setupnout na to příští. Můžeš to hrát si ten Garot, aby zvyšil šanci, než to bude lízat, ty v tomhle matchupu to kombo neděláš, že jo? Jasný. A tady by se mi možná spíš líbilo, kdyby tady lépe Maty využil manu a zahrál trainu tím Painflingem, myslím, že ty 3 jedničky a pak zahrál ten Schmidl, takhle mu na to nezbyde mana, ale to je jenom taková marginálie. Teď je hodně důležitý, co si blízko nalízne. Quick shot. No. Další kolo je Bliskonan One of Little. Hádám, že tady přijde Cool Neophyte, aby zabránil kombu Wolpertinger Hero Power, přesně tak. A Rogmuna se nemůže healovat, ten způsob tam není. A Bliskonanovi další kolo bude stačit líznout 1 damage. Aim shot, další quick shot, a může to být piercing shot třeba. Počítejme teďka na druhé straně, je tam 6-8, může si přidat spell damage, takže 7 z fireballu. To je nějakých 15, jestli se nepletu, takže 4 pořád chybí. Mm-hmm. Dejme tomu ještě... Asi ne, tohle nevíde. Ne, tady je tam Schwindl teda, který může samozřejmě ještě změnit tu
tu taktiku, kterou by tady hrál Maty v tomhle kole. Nejspíš možná přijde, ale taktéž velmi pravděpodobné, že tady přijde ta secret pasáž. Ten kult Neophyte je tady extrémně nepříjemný, jak jsem říkal předtím, protože Maty na jednu té švidl nestojí jedna, Fireball nestojí tři a byl by tady v mnohem lepší situaci Maty, kdyby mohl zahrát to Augmerchanta, pak zahrát třeba švindl Fireball, ještě tu pasáž, měl by jednu manu a ten jeden bleed a pravděpodobně by tam ten dl byl, jenomže bez toho tam není, takže tady přichází Fireball, švindl ten by neměl tady nic změnit, přijdou full trady a Bliskonat si tady musí líznout damage, nebo tady ještě neprohrál, ale Maty bude mít šanci. Teď nemůže zautočit a to je hodně špatný. Maty tedy dobře potradoval ty miniony, to bylo skvěle zahraný, takže tady dal jeden out míň. Ale pořád mu chybí tady, pořád mu chybí Matymu, ten to nemůže dokončovat příští kolo, takže od blízku na tady přichází jasná ukázka toho, že pokud Maty tady nedokáže zabít svého oponenta v tomhle kole, což podle ruky nedokáže zatím, tak Blizzcon tady dokáže vyrovnat na jedna na tuhle sérii. Je otázka, jestli toho hraješ na stůl nebo to traduješ. Když to zahraješ na stůl, tak ten Garrot dávají 4, může zahrát i Augmerchanta. A potom dát Secret Passage. Hraje to tady na stůl, hraje tady i Prepu, která teda nic neudělá, protože Rikt Fergame je k ničemu, takže to nedává smysl hrát. A přichází tady Secret Passage a musí najít... Může tady vůbec být ten Lethal? Myslím, že ne, upřímně. OK, může přijít Augmerchant? No, ne, nemůže. Takže Bliskonen to nakonec vyhraje, přestože mu ten damage nerošel. Maty hrál dobře, bránil se hezky a tady vidíme, jak je ten matchup opravdu hodně špatný pro tu Rogunu, protože i přestože Roguna měla perfektní ruku, a víceméně si trofnu říct, že neměl šanci Maty. A já jsem rád, protože Roguny už jsou pryč, tenhle balíček upřímně moc nemusím. Jak to? Já nevím, já vím, že ho máš rád, já jsem Roguny, no to je totiž na skill, víš to, ten balíček. Jo, takhle, ty hraš radši ty face-hunty. Viděl jsi, Honza sám mysnul ten damage, no? Takže Honza ho taky nemusí. Ten si ho tam dal jenom kvůli tomu, že je dobrý. Tenhle balíček podle expertízy, nebo vlastně to je jasné, že to je, tak je tady obsažen nejvíckrát právě Roguna, 11krát. Co se 16 hráčů. 9krát je tam. 2krát je to jiná Roguna. Dobře. Dvakrát to je Roguna. Tempo Roguna, co hraje Fajly. Mm-hmm. A no, teď mi vypadalo to druhé jméno, ale Fajly ještě někdo. Se můžu podívat, to je mám. Poznamenáno. Benko. Benko je ten druhý. Benko hrajou. Každopádně Roguna, jako tenhle charakter je tady 11krát. To je jako druhý, je tady Paladin, takže na toho se můžeme taky těšit. Ale tadyhle v tomhle matchupu hodně zajímavý Paladin tady. Není. No, tak povídej. Víš, co se tady stalo? Maty quest odložil to plnění toho questu de facto, protože on teďka nezahrál. A zahrál první toho deckhanda. Takže ten quest bude mít o jednoho piráta později, ale může s tím lépe kontestit ten stůl. Takže mně se to strašně líbilo. Tady to bylo zahrán. Zároveň může přijít až jako bulvark do tradování nějakého malého smetí, co by mohlo být na stole. Takže hezky zahráno. Dle mého názoru. No. To může teďka dovolit určitě tímhle způsobem zahrát. Dobrá práce. Se možná líbila coin bouncer, no, by se mi líbilo. Ten jeden pirát v tom questu bude chybět, no. Tak brawler teďka od Honzy, dlouhé zvažování, ale nakonec přichází. Maty má extrémně dobrou ruku, tady by měl přijít si myslím bulvár, kdo full tradu, dalšího může zahrát quest Harbor Scampa, mezi tím ti oponent zruší tu zbraň a dalšího může přijít Sword Eater, který vám dá zbraň, budete moct dál čistit stůl a zároveň budete krásně kontestit na stole. Takže Maty tady má, prosím si říct, docela dream křivku. A tím, že to zahrál tak, jak to zahrál, tak je v té situaci, ve které je teď, takže opravdu velká pochvala tady pro Matyho. Chci zmínit samozřejmě, že Maty hraje toho quest Variora, který je zakončen tím kapitánem Rukarou, který vysamoní Juggernauta. No ten samotný Juggernaut pak na každém startu kola vysamoní Piráta, tak úplně Varioří weapon a vystřelí dva kanóny, tak to je zajímavý. Tady se mi kany hrozně líbilo,
Bychom zahrát prvního Augmerchanta, protože nechtěl riskovat tu katastrofální situaci, kde se ve 33% stane to, že dostanete toho malého hafra a nebudete moc, nebo budete moc hrát Augmerchanta, ale bylo by to hodně špatný. Takže no se to stalo. No se to přesně stalo. A když zároveň si řekl, že kdyby tam byl ten Míša nebo Leo, tak na ně nutně ten Divine Shield není moc užitečný. Takže si řekl, že ten risk je moc velký na to, aby to udělal. Přichází aimed shot, krásný trade, skvěle zahráno, no ale Maty může rovnou rozjet toho Sword Eatera a no, není to úplně není to lítle dobrá ještě. Situace, je to blízko, není to lítle ještě. Blizzcon má toho Moonfanga teda, který udělá velký bordel. A tohle byl hodně dobrý top deck. Brawler a Adorable Infestace, která má na 3-4. Toho Brawlera a dvě jedničky můžou přijít, takže Honza dál může kontestit ten board, ale pořád mi přijde, že ta síla je na straně Matyho. Ty teďka řeš, tak řekni divákům proč. Zrovna přichází Defias Cannoneer, já jsem chtěl říct, že Maty, ačkoliv to může vypadat dobře, podle té situace, která tady je, tak jsem si myslel, že to dobré určitě není. Jelikož ten quest nelízne žádnou zbraň, Maty hraje v tom balíčku jenom ten bulvark, žádnou jinou zbraň, takže první část questu neudělá vůbec nic. Ale tady může přijít právě ten Harbor's Camp, zahraje toho kanonýra z vršku, takže nedává informaci Biskranovi, že má dalšího piráta na ruce. Opět brilantní play, může přijít Defias Cannoneer, hit do Bonechewera a tady doufáš, že trefíš toho Bonechewera, je to 50 na 50, jestli se trefíš nebo ne, protože máš 4 targety, dvakrát střílíš. A vzhledem, že se netrefil, tak to je extrémně důležitý, tady musí přijít ten provoke, protože nechceš tím Sword Eaterem ho obětovat. A přichází trade, ale pořád Maty nemá šťávu. A Blizzconen má baráka, Moonfanga. A ještě a plnou ruku vůní teďka, takže já si myslím, že pokud Maty mu teďka nebude chodit pirát za pirátem, dobrý pirát, ale to není moc dobrý pirát, tak to nemusí dopadnout úplně dobře pro něj. Co myslíš? Já s tebou souhlasím, ale pořád tadyhle máme ještě ty šance přes ten quest. Vidíme, jak se to celé vyvine. Teďka samozřejmě nemůže tady aktivovat Maty ten efekt. Chybí jeden pirát a jestli ne, ono už tam těch pirátů tolik není, ono se to může zdát, ale třeba tak v tom balíčku zbýváte 20-30% kadecou piráti, pak tam je nějaký lízání. Máme tady jeden výsledek, už první, Benko dokázal porazit Norvise 3-1, což je na začátek takové překvapení asi pro nás, ale Benko velmi kvalitní hráč. Je to překvapení? Asi, to bylo hodně vyrovnaný, ale... Já si taky myslím. Já jsem někde čet, někdo to psal, nevím, jestli jsem to nečet náhodou u Pandy, jestli to zase netrolil, ale že Norvis říkal, ne, vlastně u Fáliho, že Norvis tvrdí o sobě, že je herně úplně jinde než ostatní hráči, tak... Aha. Tak teď už taky může být venku z mečera, že jo? Tak proto možná myslel, že bude jinde než ostatní. Jinde furt, hele, další zápas. Výsledek, Zukis versus Davídek, takže komentátor z minulého roku. A favorit vlastně Fáliho v predikcích, Davídek, prohrává hnedka první zápas ve skupině. Přesně tak. Zuki teda se rozhodl, že minulý rok sice komentoval krásně všichni... Ale pak neměl co komentovat půl roku. Ale pak neměl co komentovat, tak řekl, já se radši vrátím zpátky k hraní a je vidět, že se mu zatím tohle rozhodnutí vyplácí. Wow, Leok je tady určitě to nejlepší, Maty kroutí hlavu, já se mu tady nedivím, přijde aimed shot, tedy quick shot, pardon, mankrik. A Maty tady musí líznout piráta za dvě, jinak si myslím, že je hodně v pasti. Provoke, aspoň to je prolis, a teď musí doufat, že to je pirát. Jejda. No. Lord Barrow určitě není to, co tady teďka hledal. No, aspoň to něco dělá. Můžeš tady dvakrát tradenout. Můžeš tradenout a pak ho dát a... Tradovat. Naruto poráží kapitána Boutsenhouse ve skupině D. Takže Naruto po těch výhrách vlastně v kvalifikaci, kdy dokázal bodovat opravdu v každé, tak navazuje na tohle. A pomalu se nám tady krystalizují první favorité letušního mečera, bych tak řekl. Krystalizují. By mě zajímalo Naruto, jestli opravdu má třeba podle tebe šanci na vítězství v červeném mečera. Podle mě určitě. Herně. Jo? Protože Panda třeba podle Clouda dva roky zpátky herně na mečero neměl. Na vítězství teda. To je pravda. To je pravda. Možná bychom tady mohli házet takovýhle kontroverzní střely. To určitě. Stran.
Tak co ten Pavr, jak to se nedostalo? Já už takhle rovnou jedeme, jo? Rovnou na Pavra tam. Rovnou na Pavra. Musí být. Jinak ho samozřejmě zdravíme do chatu, ten určitě sleduje 100%. Určitě sleduje, takže zdravíme. Ač už samozřejmě v anonymním prohlížeči, jak ho znám, aby nebyl prozrazen. zdravíme Pavra, který určitě fandí svému spoluhráčovi Matimu. A no, BlizzCon, ten Barov jakože nebyl optimální, ale dělá tady docela dost nepříjemnou situaci pro BlizzCon, jelikož vy když zahráte Aimed Shot, tak zbytek toho kola je takový dost střední. Když hrajete Moonfanga, tak už má jenom jeden život, protože může do něj Barou tradenout. Tady se mi teda, co se to tady děje? No, on zakroutil hlavou, takže... Mně by se teda mnohem víc líbilo hrát Hero Power teda rozhodně, než... Jedna dvoječku? Určitě by se mi víc líbilo hrát Hero Power, jelikož ten Warrior má pořád 26 životů a vy nemáte na ruce nic z pohledu toho... Huntera. Jo, Warrior si taky nemá vůbec nic, ale přitom ty top decky jsou průměrně lepší, jelikož už se hráli Moonfanga, už se hráli Korobeina, jsou tam pořád Warsongové. A tady je potřeba, aby nepřežil Moonfang. Moonfang tam není. Je tam dokonce ten Leok, traduje ho, takže to byl ten druhá nejlepší možnost, se mohla stát. A právě BlizzCon tady mysnul dva damage tím, jak to zahrál. No, tohle skvělý. Okay, tohle je paráda pro BlizzCon. Ale tohle už není pár. Ale může to tam naházet, pořád jen na koni, pořád jen napřed tady v tu hru a má tu možnost potom, a vzpomeňme si, ono v první hře mysnul ten lethal, takže má pořád možnost tohleto odčinit a dostat se do vedení. On je ten, kdo tady určuje tempo toho zápasu a Maty prostě doufá, no tohle to je hodně armoru, ale pořád Honzo, pořád není Honza nemusí smutnit. Je tak. Dokud není splněný quest a není tam ta roka, OK, tohle je tragické. Ale hodně času koupil Maty tímhle tím spelem teďka, takže... Tak tímhle spelem koupil Maty určitě aspoň 2, 3, možná 4 kola, jelikož si přidal technicky 12 životů, nebo 8 životů. A je tady ten pirát, přijde Rokára z vršku a myslím si, že BlizzCon už tuhle tu hru nevyhraje. Co je to nejlepší možný draw tady? Pravděpodobně... Commander, jak se jmenuje, to 3-4-4, která lízne Trampling Raina, ale pořád každý koho přijde, přijdou 4 damage do faceu, Piercing Shot tady nic asi nevyřeší. Myslel jsi Warsong Wranglera. Jo, tak jsem to říkal dobře, to byl Warsong, a já jsem si pak říkal, já teď říkám určitě kravinu, tak je to Warsong Wrangler. A... Je to Warsong Wrangler. Tak je to Warsong Wrangler. Přesně tak. Jako Findane, nedělej mi v tom bordel, takhle to tady čtu. Dobře, Kany. Tady může přijít Aimed Shot, Piercing Shot, aby si počistil a pak prostě doufáš, že Maty bude střílet do faceu, budou ty piráti špatný a ty zbraně taky. Dokonce on ignoruje tu Rokaru, to je zajímavý. Takže takhle... Může ještě dřív, já jsem úplně jistý, jestli tohle BlizzCon může dovolit. Outriders Egg. To je skvělý. No. Myslím si, že tady ta hra je over. Přijde Cargo Guard ještě z vršku, takže každý koho 3 armory BlizzCon tady může koncínout a tento balíček bude muset porazit svým Warlockem a ještě k tomu toho Matyho Druida. Pokud se nechce dostat do loser části této GSL skupiny A. Jak říkáš, tak teďka právě Warlock bude muset být ten, co tady celé zachrání. Honzovi přálo teda štěstí, že ten quest nebyl splněn. Já jsem to dlouho opomíjel, tady neřešil jsem ten quest, jelikož jsem ho tam ani neviděl. Ale jasný, splnění rozhodlo tady jednoznačně to, že Maty vyhrává, protože ten quest pak v té fázi je samozřejmě silný, že ti vlastně dává v podstatě 3 karty, že jo? Vystřelíš 2, dostaneš zbraň a ještě dostaneš toho miniona. A to už je samozřejmě v této fázi, kdy se hraje na top decky, hrozně důležitý. No a Maty tedy ve vedení 2-1. A máme tady poprvé toho quest Warlocka, či jestli chcete Handlocka. Já bych se tady u toho zastavil, ty jsi říkal, že bys tomu neříkal úplně Handlock. Pořád to je, ale Handa zalokovaná, tak si myslím, že tam je hodně karet na ruce, takže proč jako, tomu tak neříkal? Je tam hodně karet na ruce, no, ale tak to by se pak mohl říkat všemu Hand něco. Jo, tak. Já jsem... Tak ty jsi expert, dobře, jsi tady v té dvojici. Ne, já jsem jenom nostalgický, protože Handlock byl pro mě vždycky Mountain Giant na 4. Jasný. Za 4 a nebo na 3. s Coinou.
A za tři... A ještě Molten Giant samozřejmě pak ke konci. Molten Giant, Sunfire, ty Sun Fury Protectoři, Defender of Argusové, Ancient Watch 3, Shadow Flamey, kombo s Leroyem, Power Overwhelming a Facelessem na finish. To byl krásný balíček. Paráda, děkujeme za tuhle nostalgii. Možná, že si to nikdo nepamatuje. Úplně se mi chce brečet upřímně. Možná, že si to na našem kanálu nikdo nepamatuje, protože jsme asi máme tady... Čete, napište nám, kdo si tohle pamatujete. Mě by zajímalo, kolik se na nás kouká diváků třeba teďka. Ty nemáš náhodou. Já nemám u sebe nic. Já taky neberu si. 13 diváků, tak děkujeme, že se díváte. A... 13 diváků. Panda říká, že 13, tak zdravíme těch 13 diváků. Tohle u tebe na streamu, ne? Tak. No, Maty už má teda splněnou první část questu, dokonce je tam i ten bulvár. Maty tady může, teda BlizzCon tady může zahrát Golchair Nova, Daško dokonce bude moct přijít další tap do Anetherona, do čištění přes Bolt a, no přes Bolt, to je všechno. A dále bude moct pokračovat příštím kole pomocí Razedu do Golchair Nova a do Anetherona znova, takže BlizzCon Novi to tady ta ruka vypadá hodně dobře. Přichází tedy ten tap. Musí přijít Anetheron a tady bych očekával na Thresim a Oltář a nebo ne toho Stingra, tu Avogard, přesně tak, tady můžeš dokonce zabít oba dva ty piráty. Další kolo budeš moct hrát Raise Dead do Anetheron. Líbilo se ti to, Kary? Ta dvojednička ti teďka kazí ten Raise Dead. No tak určitě ne, samozřejmě. Já jsem tady zjišťoval výsledky a co budem, protože on už tady... A co jsi zjistil? No protože já už bych měl nějakou nápovědu, co budem sledovat jako příští zápas, co budu komentovat samozřejmě Panda. No my jsme ten výsledek viděli samozřejmě, jsem úplně nezastihl, z které skupiny to bylo, ale bylo to ze skupiny B, takže Benko bude v příštím zápase. Mm-hmm. Podle toho, co tady proti? Mám rozpisu. Proti buď Ušákovi nebo Enigmovi. Mm-hmm. Takže by to mělo být potvrzeno, vím, že kluci se o tom i bavili. No a zpátky do hry teda. Samozřejmě několik karek, které tady mohou být zahrány téměř zdarma na straně BlizzConiana. Hlavně když plníte ruku a pokud se dostáváte pod samotných 10 životů, tak pak těch možností je hodně. A připomeňme, že tenhle quest spočívá samozřejmě v tom, že se dolížete až na úplné dno balíčku a všechen damage, co vlastně dostáváte, tak neubírá vám, ale vašemu oponentovi. Mm-hmm. Takže to je tady to, co by mělo rozhodovat, pokud by BlizzCon chtěl vyhrát, ale on potřebuje vyhrát dvakrát, nejen teď, ale i proti Druidovi. No a řekněme si, že by to mohlo úplně proti... zvládnout s tím Warlockem. A řekněme si proti Druidovi, když to je, zlevňuje vlastně všechny karty na jedna potom Maty. Ale tak, tomu se ještě dostaneme, myslím Celestial, takže by mohl blokovat hodně právě toho handloka. Tady musí přijít Raise Dead. Nakonec se Stinger, i když ho tam dostane, tak nebude se tak špatně, aspoň zabijete toho Sword Eatera, on tam tady je, může přijít. Ten Anthron by byl lepší, pořád je to tady hodně diskutabilní, jestli to bylo správně nebo ne, ale hádám, že přijde tap do Golchernola. Bylo to správně, protože to vyšlo. Jo, takhle, aha. Flash Giant dokonce tady už. No a toho bych tady tam rovnou posílal. To je paráda tohle, ten Flash Giant tam bude dělat hodně, velké brikule. A Dašiko, je to přesně lítl na stole, když tady máte nic neudělat. Protože tam máte Wind Fury a dohromady na stole 28 damage, ale samozřejmě Maty něco udělá. Hádám, že tady přijde ten Sword Eater, který zabije toho Golchair Nola, takže určitě si tady pohádky s Lethalem ještě můžeme schovat. Ale Maty se tomu hodně blíží, teda BlizzCon se tomu hodně blíží. A tento balíček nejenom, že vás dokáže porazit na fatigue a přes toho tam syna, tak on vás dokáže zabít pomocí toho Battlemastera a těch Flash Giantů, na které Maty nemá v tom balíčku žádnou odpověď. Kromě Brawlu, který na ruce teďka není. Žádnou dobrou odpověď, má to třeba Shiverdeer, Timbers, ale... Ale to za prvý už nemá na ruce, za druhý to ani nezabíjí, plně to dělá. BlizzConian odpověděl v našem dotazníku na to, s kým plánuje trénovat, že ještě neví. Taková zajímavost tady, kterou máme. Jo? Mhm. Mě se pobavilo v jeho dotazníku, že říkali, že se připravuje 6 hodin a že kdyby vypadl, tak by fandil Aichimu. Jo, to tady píše, ano. Asi si mladíci drží spolu, protože BlizzConian je nejmladší účastník turné, pak je to Enigma a Aichi, ty jsou od sebe tak měsíc, pokud se pamatuju, nevím, kdo je mladší. Jo? Mm-hmm. A vím, že oběma, jak Enigmovi, tak Aichimu je tedy 18. Ne, Aichimu je dokonce 19, takže Enigma je druhý nejmladší, ale... Vidíte, že mladí drží při sobě. Vchází tady
ten cool Neophyte a vy tady se nechtě ukazovat toho Battlemaster na straně Biskona, nejsme, je to tady už jedno, Matej na 10 životech, Prokara tady nic nezmění a myslím si, že tahle hra je over a uvidíme Decider. Tenhle proti Druidovi. Já koukám do toho dotazníku, když už říká, že to je rozhodnuté, tady mě to dostává teda jako Láďa Hruška nebo Jirka Babica, to je dobrý rozstřel teda, musím říct, že Jirku Babicu tady má zrovna Honza teda. Jo, no já si tady právě napsal, jaký byly výsledky tady těch pár napade výběru a většina lidí preferovala Babicu před Láďou Hrušku. Máš pravdu, no? Máš pravdu, třeba vyrovnaný je tady Harry Potter Pán prstenů, to přesně, je hodně. Přesně. To je hodně, to je vyrovnaný docela. A dělím se, že hodně lidí teda vybírá spíš hory, no taky pade na pade hory nebo moře. To se tady samozřejmě pak můžeme říkat, kdo a jak. Aliance a Horda byla pade na pade, když víc hráčů je v Hordě, takže je vidět, že MČR. Teď jsme tam mysli výsledek a byl to ten Enigmův výsledek, tak. Tak se podívej. O, už jsi tam zpátky. A bylo to, dokonce je to opraveno. Wow. Aichi tady poráží Enigmu 3-2, takže wow. Obhájce. Minulého mečera teďka ve velkých problémech hned na začátku, protože jeden prohraný zápas z těch dvou, co ho ještě čekají, tak znamená konec pro Enigmu. Velké překvapení a vy budete moci tady sledovat v příštím zápase Benka a Aichiho. Takže je na co se těšit. Já vím, že kluci tady predikovali, myslím, že zrovna Skerry, že to bude 100% Enigma a ten druhý hráč. A myslím, že tam není ani jeden z té dvojice, co predikoval. No, Skerry, ale nechci mu křivdit. Myslím, že jsme původně říkali Nervous Enigma, ale bude to Benko Aichi. Mm-hmm. Tak kluci, tak jak se těšíte teďka, jestli můžete... Ale oni jsou oba dva ti hráči jsou skvělí. Oba dva ti hráči jsou skvělí. A samozřejmě pro diváky tady, aby se si nemyslel, že BlizzCon myslil jednoduchý Lidl, tak samozřejmě nemyslil, byl tam Bulvark. Matyho Bulvark, ale díky, nebo spíš teďka to je horší než lepší, tak ta Rokara, ta loď, tak mu dala novou zbraň a v příštím kole už tedy bude mít možnost se z toho zbavit, ale BlizzCon tady nemá zase tak jako úplně dobrý karty na ruce. A kdyby se tady nějak Matymu povedlo vyčistit celý stůl, on teda nemá jak aktivovat ten Spellburst efekt. Kdyby tady měl jak aktivovat ten Spellburst, tak by Maty mohl tradenout, zabít celý stůl a ještě zahrát Kargogarda, který by mu dával životy a teoreticky by to mohl během 2-3 kol ho zabít, kdyby třeba dostával Gorhauler nebo nějaký hodně dobrý zbraně a trefoval se do fasády, protože BlizzCon nemá na ruce nic moc dobrýho a tam si ještě daleko, pokud se napletu tak 6 životů daleko, což už není úplně to, co by si mohl dovolit. Ale je tam pořád jeden Bristleback, je tam Touch of Nathrezim, je tam Thompson Rome, je tam strašně moc healu u BlizzCona, takže Mate tady potrejdí, ale tohle hrou nic neudělá a bude to konec. Přesně jak říkáš, tohle to je jednoznačné, to Honza nemůže mysnout, stačí tady jenom zaútočit do hrdiny soupeře a bude konec. Tuhle tu chvíli dokonce. Winfury, pardon, vlastně musel ještě přidat to Winfury. Musel, že? Ten jeden damage tam chyběl nakonec. Maty si tady dokázal přidat armor, ale je vyrovnáno v tuhle chvíli, takže hnedka ta první BO5 skončí až tím rozhodujícím zápasem a to Handlock versus ten Celestial Druid, nebo my jsme měli možná jinak pojmenovaný Lady Anaconda možná Druid. Já bych možná řekl... On proto není asi ustálený název, může tomu říkat Alignment Druid nebo Alignment Survival Druid nebo Lady Anaconda Druid, každopádně je tam Anaconda. Je tam Alignment, je tam Lightning Bloom, je tam Nourish, wow. OK, ta Matyho ruka je skvělá. Na druhé se Biskron má kult Neofightku, která dokáže trošku komplikovat život. Je tam ten Battlemaster, což je dobrá karta, ale musí k tomu přijít. Třeba ten Anetheron, nebo ten Flash Giant, a ani jedno zatím na ruce nevidíme. No a Maty teda ve velmi dobré pozici navíc. Zlevnění spelu, kult Neofight teďka, předpokládám, že nepůjde už tohle kolo live, tak přesně tak, nic víc. Máme tady takový ten vlažnější začátek, jelikož ani jeden z těchto dvou decků není samozřejmě tím agresivním, ale čeká, až se něco bude dít. U BlizzCon na dokonce, až do samého dna balíčku. No. No a jak to bude vypadat teda, Fina, když vidíš tu ruku tady na straně druida, jestli tam bude něco s tím Celestialem se hrát? No já očekávám, že tady přijede až jako Solar Eclipse. Do dvou Lightning Bloomu do coiny Survival. Teda Elementu, pardon. Ne, Survival. To bych očekával, že přijde. Ale nemusí teda, Matej určitě má čas. A může
nemusí spěchat, protože vy chcete tomu Warlockovi vzít víc tý many. Vy ho chcete víc poslat zpátky. Takže zároveň Maty se tady dokáže spočítat, že nemůže zahrát Daško Bliskone ani Golčarnola, ani Anesterona, takže ví, že ten develop nebude moc velký. Strašně silný overgrowth teďka, který tam přišel. Extrémní, extrémní tady overgrowth. A Bliskon Jan teďka sám ještě neví samozřejmě, proti čemu stojí v tuhle tu chvíli, proti jaký ruce perfektní. Ale bude se tady snažit nějakým způsobem možná i urychlit tu samotnou hru. Přesně tak, přijde tam ten Bristleback v tuhle chvíli. Bez využití samozřejmě toho efektu teďka damage. A Maty s locknutými dvěma manama na čtyřech. Je tam další, ale overgrowth. Ještě může počkat samozřejmě. Proč ne? Proč ne? Ne, ne. Abych. Nurč. Zahráte ne. Aha, on půjde do Celestialu už. OK. A mě teda překvapuje, proč teda to možná nehrá to příští kolo. Teďka je overload, tady Daško nebude nic moc dělat. Právě ale tak, no. Ale tak máte tady teda... On se drží za hlavu teda Maty teď. No, mně se to moc nelíbilo tady vůbec, protože... Teď má okolo míň a Honza může tady vařit. To je strašně nelíbilo. Proč ten element nepřišel minulý kolo? Jakoby, když už ho chceš hrát rychle, tak minulý kolo, tady může přijít Wind Fury, může tam přijít Kult Neofajtka, která všechno zdraží. Zároveň Druid už je tady na 7 životech a ta situace je dost prekérní. Může tady dokonce přijít... Může přijít tady ta Anaconda. Ano, jako pořád je to asi v pohodě pro Matyho, řekl bych, že to tady dokáže pokouzlit, ale... Tohle to je perfektní, já už jsem právě si říkal, co tady s tím bude dělat a chápu, ta Anaconda je tady monstrozně důležitá na ty nature spely. To je jediná možnost, jak se teďka zachránit právě, ale uvidíme, jestli to Maty dokáže vykouzlit. No, Finda ne. Dokáže nebo nedokáže? Nemůže držet víc kartiček. Nemůže držet víc kartiček, přesně tak. Přichází Jerry B. Carpenter a... No ale tam už toho moc zeleně nesvítí, tady vypadá, že má... No teď už teda... No... Ta ruka já už je tak myslím, plná. Že je to over a vůbec se mi to nelíbilo, jak to Maty zahrál, by byl... Já se může přijat manu. Jo, to okay. Je Nourish tohle, okej, okay, tohle to nebylo vidět takhle na dálku. Okej, tak tady tě pár... Tam toho ještě hodně. Jo, ještě toho je hodně, ono to vůbec nebylo vidět právě tady. Tři karty další. Puh, tak teď musí ale rychle teda pelášit Maty. To může přijít tady Lunar Eclipse do survivalu do dvou tauntů a ještě zaplnit úplně celý stůl, takže Maty mu to nakonec vyjde. Ten Nourish byl skvělej. Ono tady takhle na dálku nebylo vidět, jak jsou ty kartičky rozprtý, ale to nevadí. Uvidíme, jestli ještě stihnou zahrát to Eneo, to nás stihnula, wow. Sakra, co tohle bylo? Tohle bylo hodně brutální. Co se tady děje? A teď je vidět ta síla té Anakondy, bez které by tady Maty už nedokázal udělat vůbec nic. Můžete tady umřít nebo ne? Trade. Je to... Na Frezim. Tohle a Shadowbolt a je to Little. Bliskon to vyhraje Maty. Je to smutné a... Wow, tak tohle byla šílená hra. Nevím, jestli to Maty mohl zahrát líp v tamtom kole nebo ne, to bylo opravdu strašně šílený, Bliskon skáče, raduje se a vyhrává první hru. Nádhera, hnedka první hra, perfektní. Honza tady už slaví, takže reprezentant týmu Narcis a svého manažera Pandapla vítězí v prvním zápase letošního Vodafone Mečer v Hearthstoneu. No velká paráda teda na začátek, my jsme tady viděli několik balíčků, který jsme neměli možnost vídat v minulosti, byly tady nějaký komba, byla tady ta Garotka proti sobě dvakrát dokonce, byl tady agresivní Hunter, byl tady ten druid, kdy Maty docela udělal takovou play, který jsme moc nevěřili, nakonec to nevyšlo, nestačilo. On to zahrál skvěle v tomhle kole. Měl to všechno, jsem chtěl jenom říct. Otázka je, jestli neměl hrát ten alignment okolo dřív, to je ta jediná otázka, kterou mám já, možná by to bylo ještě horší, nebo spíše lepší otázka, jestli on vůbec měl hrát ten alignment. To si myslím, že je ta lepší otázka, než to, jestli ho měl hrát okolo dřív, jestli ho vůbec měl hrát, protože on měl dva overgrowthy na ruce a otázka je, jestli musel spěchnout, mohl ten element nechat do budoucích kol, kde by prostě jenom setupnul Warlocka na jednu manu, aby nemohl nic s tím stolem třeba dělat, takže na to se ho třeba budeme moc někdy v budoucnu zeptat na rozhovoru, jestli budeme mít vůbec tu čest, jestli se Maty probuje.
Ano, samozřejmě. Teďka budeme mít samozřejmě rozhovor s Bliskonenem, který narazí tady ve skupině A na Davídka. Teď jsme viděli, na Zuky se narazí, takže vlastně máme to tady, ten dokázal Davídka porazit 3-2, jestli se nepletu, takže vyrovnaný zápas velmi a čeká nás další velmi kvalitní zápas. To nám vlastně Findane napověděl, tenhle ten zápas. Spíš ta skladba těch balíčků. Čeká nás opravdu zábavné mečero asi. Mě to hrozně bavilo. Bylo 5 her, byly svižný. Právě jsem chtěl říct. Balíčky byly zábavný. Že tady nebudou asi nějaký ty nudy jako z minulosti Hearthstone jako Control Warrior proti Control Warriorovi. A poslouchej tu nejlepší věc, co ti teďka řeknu. Pojď do mě. Na celém tomhle mečero je nula prístů. Nula prístů. To je ta nejvíc nechutná klasa. Já ji nesnáším, přijde mi hrozně nudná. A paradoxně, když se o tomhle bavíme, tak v dotazníku byla taky otázka na to, která je nejméně oblíbená klasa v Hearthstoneu. A asi 7 hráčů ze 16 dalo prísta, jo. A obecně lidi vždycky nejméně oblíbený deck v HSku v historii byl vždycky Raza Priest nebo Control Priest nebo něco takového. Prostě Priest je nesnášená klasa, já bych ho smazal. Tak jako ano, samozřejmě Raza Priest, to bylo to nejhorší. My pořád pro vás připravujeme samozřejmě rozhovor, já už se těším s Honzou, zase pokecáme po dlouhý době, jsme se neměli možnost slyšet, když vlastně možná na Lance v Reloadu tam byl, tam jsme měli možnost se s ním vidět. My jsme s Finnalem měli možnost teďka vlastně před pár měsíci komentovat tři lanky to byly. A Honzíka jsme tam viděli. Takže viděli jsme Honzíka? Já jsem přece říkal, jak vyrost, že jo? Jo, to si říkal, ale já nevím, já jsem ho tam asi neviděl. Ale to je jedno. Co nás ještě dneska taky čeká samozřejmě, než samotný rozhovor bude. Nás čeká teďka winners skupiny B. Takže máte se taktéž na co těšit. Vemu si ho samozřejmě Panda se Skerim, ale čeká nás toho spoustu. Celý víkend je toho hodně, hodně. Pár zápasů se teda teďka odehraje off-stream, ale to hlavní bude tady na streamu. Ty hlavní boje, hlavně zítřka, kdy tam opravdu budeme mít všechny ty winry a všechny ty decidery vlastně těch skupin rozhodujících, té skupiny E a F, tak ty tady budou. Bude tady samozřejmě. A dokonce novinka velká a to, že se bude dohrávat i zápas o třetí místo. Jelikož samozřejmě 15 000 za první, 10 000 za druhé místo a za třetí je 5 000. Já taky zmíním to, co jsem tady zmiňoval, a to je Vodafone GigaQuiz ještě jednou. Vy můžete samozřejmě v chatu se zapojit. Jednoduše úplně vždycky vyběhne otázka od našeho bota a na tu budete odpovídat vykřičníkem od A, B, C, D. Ty otázky jsem vymýšlel já, tak snad se vám budou líbit. Tak to se těším, možná, možná i Majda některý vymyslela, takže pozor, ne všechny, asi možná budou moje. A můžete vyhrát samozřejmě velkou cenu od Vodafonu na 12 měsíců. Jednu ze služeb podle toho samozřejmě, jak je dostupná ve vaší lokaci a poté za druhé místo. To vás možná zajímá, nechci říkat, ale možná o trošku více. 40 balíčků a do Hearthstoneu a za třetí 15, což je parádička. To si myslím, že to je velká, to je paráda. Velká krása. Já tady pokud se nepletu, tak rozhovory nebudou. Tady v prv... Budou. Jo? Máme připravený rozhovor, takže jdeme na to. Já si se nepletu, tak to bude jenom s vítězem. Honzo, čau, slyšíme se. Síla, čus. Čau, rád tě slyším po dlouhý době. Tak prvně, než se dostanu k tomu zápasu, tak jak vůbec jsi se těšil na to mečero, který je tady po roce? Byla to těžká kvalifikace a jak jsem říkal, jak ses na to těšil? Kvalifikace nebyla jednoduchá. Já nejprve čekal, že ani to mečero tento rok nebude, ale samozřejmě, když jsem se dozvěděl, že bude, tak jsem byl rád a tak jsem se chtěl kvalifikovat. Nejprve jsem myslel, že to nedám. Já moc nějak nehrál Hearthstone, ale potom na konci jsem nějak vyhrál ten cup, potom jsem byla docela. A potom jsem se nějak dostal přesně z 12. místa, což bylo dobré. Tak to je paráda. A nebylo to lehký. To je paráda, teď si dokázal dokonce vyhrát, takže ještě jednou velká gratulace. Jaký z těch vlastně 5 zápasů byl pro tebe ten nejtěžší? Byl to ten poslední, kdy už si nebyl možná jistý tím v tom poslední play, kdy si dokázal vyřešit vlastně tam ty taunty, tak bylo to ten nejtěžší duel z těchto všech? Nebo to byl možná ten první, jestli tě ještě, promiň, že ti do toho skáču, ten první, kdy si myslím, ten lítl? K tomu prvnímu to... Já vím, že jsem měl hrát rychleji, ale já úplně, jak jsem viděl ten rope, tak jsem spanikařil, dal tam tu pasáž, i když window byl lepší a nestihl jsem animaci, neviděl jsem to. A třeba o 2 sekundy díl a vyhrál bych. Ale stejně jsem vyhrál, takže jsem rád. Vyhrál jsi nakonec, ale ještě teda otázka, doplním, který byl ten nejtěžší duel z těch, jestli to byl ten poslední právě. No, asi ten poslední, já se bál, že tam dostanu nějak o jedním tauntem víc a že už prostě bych prohrál, když bych neměl tam ten lítl. No, ještě když jsi viděl tu anakondu, a Maty to tam začal točit. No, můžeš ne, taky ne, on měl 2 keep leak, nebo, jo, sorry, že ti do toho skáču, měl
dvě keyplay karty, co tam byly a potom, co zahrál keyplay alignment, tak mi bylo jasný, že tam je ta Anaconda. Super, tak Finda, nemáš ty nějakou otázku na Honzu? No, já bych se chtěl zeptat, v dotazníku si uvedl, že jsi se připravil jenom 6 hodin, tak jak to? Jak to, že byla takhle malá příprava? Od tebe tak čekal... co je definice pod připravovat se? Nebo jestli to je přímo testit ty matchupy, anebo hrát ladder, ten jsem hrál určitě díl. Mm-hmm. Okay. Ale třeba testil jsem ty balíky, třeba toho Loka nemám zas tak nahranýho a tu Rogunu, jestli něco nemám nahraný. Jinak DHčko a Huntera mám hodně nahraný. Připravu jsem myslel třeba s bráškama, že si testil, nebo třeba s Pandou, s tvým kapitánem v týmu Narcis, tak jestli jste testil balíčky, nebo jestli hrát třeba nějaký turné, tohle jsem myslel připravou, nebo teorie craftil balíčky. Tak hrál jsem v neděli, byla ještě ten poslední playzone, ten jsem hrál, tam jsem byl top 8 a to jsem hrál jakoby skoro stejný line-up jako ten. Takže testil jsem ty nové karty, ale mně se zas tak ani nelíbí. Nebo jsou tam samozřejmě nějaký ty Mr. Smite, jsou good. Nebo v tom Lokovi ta 2-1 se mi líbí, ale jinak tam není žádná game-changing karta. Dobře, my ještě, pokud teda dokážeš vyhrát, což věřím, že dokážeš, tak se ještě určitě pobavíme. Já už tě nebudu zdržovat, připravuj se na další zápas, hodně štěstí v něm a zatím se měj, díky za rozhovor. Čau. Jo, já taky děkuju. Držíme. Síla, čus. Čau, čau. Čus. Tak skvělá věc zase Honzu slyšet, je vidět, že i po té mentální stránce vyrostl, že ten rozhovor zase měl úplně jako jiný grády, přijde mi, že skvělý. Hlavně, když bys třeba koukal na FIFU, tak tam s některými hráči opravdu docela řeč stojí, odpovídají jenom jednoduchými větami. A tady máme úplně krásný rozhovor. A kolik je jedním hráčům třeba? Třeba 21. Jo, dobře. No. V některých týmech by měli na tom měli zapracovat. No nic, každopádně první zápas máme za sebou. Bliskonian postupuje do další fáze, nebo do další fáze, pořád je v téhle fázi. A Maty vlastně padá do toho spodního pavouka, bracketu. My to tady vidíme, Maty teda a Davídek jsou tu jednu hru od vyřazení. Může to být takhle smutné a pro jednoho z nich to bude. Je to nekompromisní. A Bliskonian tedy narazí na Zukise v téhle skupině. Čeká nás další zápas, přesně tak. Tyjo, to je souhra s produkcí. Aichi z týmu Inae a Benko z týmu Gifted Urage proti sobě. Tenhle zápas pro vás budou komentovat Pandaple a Skerry. My se teďka s Findanem na malou chvíli odmlčíme a samozřejmě nikam neodcházejte a bude Vodafone Mistrovství ČR v Hearthstoneu pokračovat za malou chvíli.